U vlaků přistavených u nástupiště je čilý ruch. Kdo chce cestovat klidně, přijde chvíli před odjezdem. Zrychlený vlak náhle stojí, asi tak v půli cesty. Zbývá vzdát čest padlému stroji a zbytek dojít pěšky. A náhle už není Voze je dobře zásobené lipé a cestu příjemňuje ještě možnost něco chutného snít a zapít dobrým douškem. Cestující zastádají rozhovor a stává se z nich načas jedna rodina. Partie nevinné hry příjemně zvětuje a šťastný hráč letkdy vyhraje to, co dal za místenku pro tuto pohodlnou a rychlou jízdu. Jim i ostatním ubíhá cesta jen což. Jediný mrak nad hlavou stojí. Nastává noc. Nehybně, tak jako vášky. Jediný klas dozrává v poli. Jediný způsob lásky. A náhle už není Je to především péče o lokomotivu, která má vlak vést. Lokomotiva se musí postavit v čelo vlaku komínem kupředu. Proto ze svého stanoviště ve výstupně vjede na otačedlo a otočí se do správné polohy, aby mohla jetit co největší rychlostí. Je tak o mnoho blíže cíli své cesty.